sedí a takových dospělých tady stojí. Dobrý podvečer, vážení přátelé, já jsem rád, že jsme dostali pozvání od Galerie Belvedere, abychom zahájili vernisáž výstavy Skleněná zoo. Já se představím, jmenuji se Petr Záruba a jsem zástupce loutkařského souboru na židli z Turnova. A když Skleněná zoo, tak jsme vám vybrali jednu pohádku z našeho repertoáru, která je o zvířátkách. Myslím si, že není jenom pro ty malé tady, ale že se možná pobavíte i vy dospělí. Takže vám přeju příjemnou zábavu. Váš slavný den budete skládat koko slepičí maturitu. Ale nebojte se, milé zlaté. No ty taky. Nebojte se, milé zlaté. Jistě jste se dobře připravovali a všechno dobře umíte. Ale kdo pak to jde? Zkušební komise přichází. Paní Selka přichází. Dobrý den, paní Selko. Dobrý den, dobrý den. Krobenatá, nezlob. Pěkně se u nás posaďte. Slepičky si pro dnešní slavnostní den připravili krátký, ale krásný taneček, ke kterému jsem skomponovala hudbu já. Tak můžeme začít? Můžeme, můžeme. Tak tedy, raz, dva, tři. Dej jim tedy, co? No, úplně nádherně. A otočka! A ještě jedna otočka, koko! A ještě jedna! Koukám, že tančíte taky, paní Selko! Podává mi to zabrat. Bylo to moc hezké. Koko, to jsem moc velmi se mi ráda. Moc se mi to líbilo. To jsem velmi moc, ráda. Moc. No ale teď už byste mohla začít. No. Teď už bych mohla slepičkám položit nějakou otázku. Položit, koko? No. Vy nebudete říkat? No dobrá. No. Tak černá slepička mi řekne, kolik je jedno vajíčko. A jedno vajíčko. No, to je jednoduché. No, koko. Jedno vajíčko a jedno vajíčko jsou... Tři! Nenapovídat! Tři! Nenapovídat! Jsou dvě vajíčka, koko, dvě vajíčka. Správně, koko. Správně, správně. No a hnědá slepička mi poví, z čeho se skládá vajíčko. Tak. Sím, vajíčko je žloutek, bílek a na vrchu je skořápka. Správně, správně. Okay, správně, koko. No a teď tu kropenatou. No. Kropenatá. Kropenatá. No. Kropenatá si zkoušena. Tak,
Kropenatá slepička mi řekne, jaká mají být vajíčka. Tak. Neumí to. No tak, kropenatá. Neumí to. No, umí. No, vajíčka jsou, no. No. Vajíčka. No. Vajíčka. No. Vajíčka jsou čtverečky, trojúhelníčky. Ty jsi někde se zobala nějakou stavebnici, nejspíš Lego. No, no, ale paní Selko, dejte ještě jednu otázku. Ona je dneska taková nervózní. Mám jí dát ještě jednu otázku, děti? Jo. Tak jo. Tak. Kolik vajíček denně má sné slepička? Žádné. Co? Jo. No to je ostuda, taková hamba. Až mě z té hamby zčervenal řebírek. No teda, styč se. Zas nic neumí. Ale tyhle dvě uměly, paní Selko. No. Ty uměly. No, to bychom mohli... Ano, ano, ano. Tam jsem to jenom... A, tady. Tak. No. Je to dobře? Je. Jo, takhle. Tak. No, to je. Tak to dáme. Pro černou slepičku. Dobře. Tak. Tak. Protekni to tam drží. A to je pro hnědou. Hnědé slepičce dáme také vysvětšení. Tak. A za to, milé zlaté, že jste tak hezky uměli, můžete si jít teďka hrabat na smetiště. No počkej, kropenatá, ty ne. No. Co s ní uděláme? No to já nevím. Ne. Ne. Jedeš? Jedeš? Jo, jo. Uvaříme z ní polivku. A česnečku dubělou. Tak, nazdar. Co? Co? Země chtějí navařit česnečku. No to ne, to tady nezůstanu. To raději uteču do světa. A hned. A zupy, rupy, hop a skoče z nález a přes toto uteču já do světa. Nevrátím se po léta. Zupy, rupy, hop a skoče z nález a přes toto uteču já do světa. Nevrátím se po léta. Ahoj, pejsku. Ahoj, kropenatá. Kam jdeš? Do světa. Představ si, chtějí ze mě navařit česnečku. To já nerád. A když jdeš do toho světa, nepotkala si tam náhodou kocoura? Nepotkala, kocoura. No, představ si, kocour. Kocour, ten už byl v přední lhotě. V zadní lhotě, v horní lhotě, v dolní lhotě, v levý lhotě, v pravý lhotě. O já akorát tak v jablonci. Můžu jít s tebou? Lhota, sem lhota, tam jdem. Tak jdem. A... Supy, rupy, hop a skoče z náves a přes toto uteču já do světa, nevrátím se po léta. Čer! Čer! No proč se mnou můžeš? Pokud nebude čer. Ne? Ne. No podle čuchu by to mohla být ještě koza. Ahoj, koza. Mé, ahoj, kam jdete? Do světa. Hof. Chtějí ze mě navařit česnečku. Ano. A vemte mě s sebou. Dneska chtějí navařit česnečku z tebe a zítra mé třeba zase ze mě. No a pozítří třeba ze mě, tak. No, jdem. A... Zupy, zupy, hop a skok, přes nález a přes potok. To mám ale hlad. Jako čajová konvička. Mé. A já jako koza na řezání dřeva. Mé. Hof, a já mám hlad jako pes. No, ale nedá se nic dělat, musíme jít dál. Koko, ale když mě tak bolí nohy. Je a mě. Tebe taky. A to jsme teprve za humny. A vás už bolí nohy. Mé. Víte vy co? Půjdu sám. Vlezte mi na záda. Je. Hop, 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 hop,
Já už taky nemůžu, ale musíme jít dál. Je, podívejte, nemusíme. Domeček, kde se tady vzal? No, tady bydlí, já vím, tady bydlí hodná babička Zárubová, já ji jo, znám. Tak zkus naťukat. Tuk. Třeba si nás tady nechá pokud. Asi není doma. Jestli není na zahrádce. Zkus to ještě jednou a pořádně, koko. Dobře. Je doma, hurá, hurá, ahoj, babi. Dobrý den, babičko. No dobrý den, zvířátka, dobrý den. Kam pak jdete? Babičko, nechtěla byste si nás tady nechat, koko? No, babičko. A co koko pak umíte? No, my toho umíme. Já. První, no. Já dávám mléko, dávám dobré, zdravé. Můžete dělat fíry, babičko mé. No tak tebe bych mohla potřebovat. Tak víš co, běž si do chlívku a najdi si tam nějaké seno. No a co ty pejsku? No babičko, já tedy mléko nedávám. Předpokládám, tak. Ale já vám pohlídám domeček. To je potřeba. Zaženu zloděje. Tak. Chytí mě jako myšku. Ale nejraději ze všeho počurávám patníky. Ale no tak co, my pejskové to tak děláme, jinak bychom zabloudili. No a počkej, a umíš vůbec štěkat? To bych řekl. No tak ukaž. A nebudete se bát? Nebudem, že ne, děti. Ne. Tak štěkej. Stačí, už ti všichni věříme, tak si běž tamhle k boutě a najdi si tam nějakou kostičku. Jo. Je tu Amerika! No a co ty, slepičko? Co umíš? Vajíčka. Koko. Stříle, blíží, kreslí čtverečky, kostičky, trojúhelníčky, kytičky, lodičky, kostičky. No a co takhle snášet vajíčka? To neumím, koko. Nebo štípat dříví. Nedovedu. Zavařovat švestky. Také ne, koko. Ale víš co, tak ty si jdi do města. Tam lidé chovají ptáky pro okrasu. Ahoj. Ahoj. Koko. To jsem ale dopadla, koko. Ale nic, půjdu do toho města. Rupy, rupy, hop a skok, přes náves a přes potok, nejsem jako slípek sta, půjdu raději do města. Rupy, rupy, hop a skok, přes náves a přes potok, nejsem jako slípek sta, půjdu raději do města. Koko, to je mi ale domeček, koko, že už bych byla v tom městě, koko. A kdo pak tady asi bydlí, koko? Trrrr. Nikdo není doma. Mami, jsem ve vaně. No to je doba. To je spěchu, co sedím, hořím se tam za půl. Dobrý den. Nechtěla byste si mne tu nechat pro okrasu? Ráda, a co ty jsi zač? Slepička. Co? Slepička, neznám. Nejsi náhodou datel skvrnity? To tedy ne, koko. Už to mám, pštros puntíka. Ale kde pak? Ne, vrána flekatá. No dovolte, koko. Slepička, no a umíš zpívat? To bych řekla, u nás v kurníku jsem byl nejlepší. No, u nás doma. Aha, no já jen si můžu dobře zpívat, protože moje kamarádka Pokorná má doma takovýho ptáka, říká mu Franto a on vůbec nespívá. No, tak prosím, alespoň jeden trileček. No když jinak nedáte, no, koko. Nedám. Koko,
Víš ty co? Až se naučíš zpívat, tak přijď. Ráda tě budu chovat, ale teď tě nechci ani vidět. Běž si třeba na konzervatoř a já si jdu znovu natočit trvalou. Nazdar, děvuch! Koko, Koko, to jsem ale zase dopadla, Koko. Ale jak to říkala? No nic, zkusím to na té konzervatoři. A cupidupi, cupidup, ťok, ťok, ťok. Dále, my jsme ta zkušební komise konzervatoře. Tak to jsem tady správně. Dobrý den. Dobrý den. Co si přejete, prosím? Já bych se, prosím, chtěla naučit zpívat. A kde jste se narodila, slečno? V Ksaverově. Sezina, a kdy pak jste se narodila? 32. února. Zvláštní. Také zvláštní. A kolik máte sourozenců? 14. Početná rodina. Tak. A vystupovala jste někdy veřejně? Ano, prosím, na kurník. Kapacita, pane kolego. No a co nám zaspíváte, slečno? Já bych zkusila Rusalku a nebo Dalibora. Ale raději tu Rusalku. Jednou jsem šla kolem jezera a vím, co ta rolička. Tak prosím, na pódium, slečno. Tak, pane kolego, molová stupnice. Molová, říkám. Ale vy se to snad nikdy nenaučíte. Tak prosím, slečno. Středoškolsky, mateřskoškolsky. Ne, hned. Nejraději hned. Koko, to jako tady u mě? Ano, prosím, Koko. No, já nemám čas. Já jdu na Žížaly, nazdar. Koko, prosím, já budu pilná žačka. Pilná? Koko. No, a Koko, kolik máme hodin? Co? Co myslíš? Koko. No, není vidět, co? Tak, počkej. Koko, kolik je tam hodin? Koko, velká ručička, malá ručička. A ještě mi je se zobeš. Za 5:30, to bychom mohli ještě stihnout. Tak, hezky pěkně, milá zlatá, opakuj po mně. Koko. Ale ne, aby si to spletla. Koko. Tak. Každá správná slepička. Každá správná opička. Cože? Slepička. Opička? Ty jsi byla někde v zoo. Možná ve skleně, ne? Tak. Snáší denně vajíčka. Snáší denně jablíčka. No to ti spadlo na hlavu někde jablko. Jak si spadla pod jabloní. Tak, tak. A teď to nejdůležitější. A činí tak bez reptu. A činí tak bez breptu. Pěkně podle receptu. Pěkně podle receptu. Receptu. Tak.
Nejdřív žloutek. Nejdřív žloutek. Potom bílek. Potom bílek. Vše obalí. Vše obalí. Nesyč na mě jako chlup pohadu, já ti napovídám první písmeno. Vše obalí. Vše obalí. Sýr. Ale jaký sýr? Děti, co je na vrchu vajíčka? Skořápka, no vidíš. No skořápka, já to viděla, skořápka. No, děti nejsou slepice a vědí to a ty slepice to nevíš. No, skořápka. No a tak to jde do kolečka, až je zvajec. A tak to jde do kolečka, až je zvajec. No co, zvajec? Zvajec? No? Zvajec, Líbanec. Koko, co se děje? Co se stalo, koko? Slepičko, učitelko, co je to s vámi? Probuďte se, honem, rychle, pomoc, lékaře, první pomoc, koko. Umělé dýchání, koko, to nepůjde, koko. Koko, no tak slepičko, učitelko, koko. Vždyť já si ještě nic nenaučila, koko. Koko, koko, koko. Aha, cože je stěchvajec? Cože je stěchvajec? Když já nevím. Prýlívanec. No, přeci hromádka. Na vrchu je skořápka a tak to jde do kolečka, až je svajet hromádka. Hromádka. 45,5 minus. Co to je? No to není venkovní teplota, to je známka. Známka? No, s takovou tě nevezmou do žádného kurníku ani na snášení křapek. Koko, tak já to zkusím ještě jednou. No to bylo, každý. Já nemám čas, jdu na ty žížaly, na zdar. Prosím, prosím, já se jdu opravdu snažit. Nemám koko. Čas. Opravdu, koko, jenom jednou ještě. Prosím, jedno, já nevím, koko. Mám to s ní ještě zkusit? Ne. No, no, to je jedině paní ředitelka, co řekne. To paní ředitelka řekla, jo, tak jo. No, ale aby si to neměla tak jednoduché, tak hezky pěkně sama a bez nápovědy. Koko. Každá správná slepička snáší denně vajíčka. A činí tak bez breptu, pěkně podle receptu. No, breptu. Tak, receptu. Receptu. Nejdřív žloutek, potom bílek, vše obalí No. Skořápka. No. A tak to jde do kolečka, až je zvajec. No. Líbanec, ne. No. Hromádka. Je. Slyšela jsi to, propenatá? Hrom udeřil. Ne, to mi spadl kámen ze srdce, že si to nespletla. No, výborně. No, to už by bylo jedna minus, tohleto. No, ale víš ty co? Teď půjdeš hezky na kurník. Tam bude zrní. No, počkej, bude tam zrní. A za domácí úkol. Domácí úkol? No ano, za domácí úkol si zasnášíš vajíčka. No, to bude dřina. No, to bude dřina. Ale nezapomeň pak volat. Koko, koko, dák. To bude, to bude. Řekněte, děti, co pak takhle vypadá vajíčko, ne. Že ne? No. To bylo to první, koko. A tohle? To, že by to bylo vajíčko do krabičky, takhle taky nevypadá. Žádný účelý z kurníku nespadl. No jo, dobře.
Ale ukáž. A? No, no ukáž. A? No, tohle se ti teda povedlo. Pánečku, to je pěkné. Koukám, koukám, nestačím se divit. No. Takové pěkné vajíčko, to jste snesla sama, paní se. Ale no, Propinatá, opravdu ukažte. No to je velikost. Za to by se ani husa nemusela stydět. To je moje koko, to je moje koko. Velikost jedna. Velikost jedna. A co pevnost? Opatrně, to je pevné, s tím by se nechal rád tenis a nerozbilo by se. No, no a co snaha? No, jedna. No, do, a chování? Jedna mínus. Jedna mínus, no takže tak jedna. Takže, ano, jo. Tak tady máte to vajíčko. Tak a kropenata, tady pro tebe něco má. Ne, není to recept na česnečku. Podívej. Koko, vysvědčení, jedničky, samé jedničky. Koko, já mám jedničky. No, to není moje. Ale co řekneš dětem a ostatním? Naschledanou, kikriky! No, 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 pokoda. No, pro. No, vidíte, letos se nám všechny slepičky vyvedly. I ta kropenatá bude v užitku. Tak, a z toho vajíčka si můžete upéct třeba vánočku. Tak.